stálicí mezi našimi reportážemi je výstava absolventů, kterou pořádá Základní umělecká škola v Městské galerii Domu dětí a mládeže Bludiště v Chodově. Já už mám teď u mikrofonu jednu z dnešních umělkyň, kterou je Veronika Hegenbartová. Já se zeptám hned na úvod, jak dlouho se výtvarnému umění věnujete? No, chodila jsem na přípravku, ale vlastně už od dětství v podstatě je to zhruba nějakých těch 15 let. V podstatě už od dětství mě bavilo malovat, malovala jsem obrázky, zvířátka, strašně mě to vždycky bavilo a rodiče mě k tomu i vedli. Já se zeptám, která je vaše nejoblíbenější technika? No, moje nejoblíbenější technika asi bude dosti neobvyklá, dost lidí určitě nezkoušelo nikdy a je to vlastně malování špachtlí s temperama. Je to vlastně nejoblíbenější, protože si můžu jakoby nakreslit nic konkrétního, ale většinou je to něco abstraktního a já mám radši abstraktní věci než něco konkrétního. Takže ta krásná jablíčka tady za námi nebudou. Vaše oblíbená? Ne, to určitě ne. To je jedna z mých takových, já nerada kreslím ty věci, protože jakoby ty konkrétní, protože pak mám pocit, že se mi to nepovedlo a že se to tomu vůbec nepodobá, akorát mě to znervozňuje. Pan učitel mi prozradil, že do Základní umělecké školy chodíte už 11 let, to je opravdu dlouhá doba. Co vás tam třeba nejvíce potrápilo, které zadání, anebo zase nějaká ta výtvarná technika? Určitě to jsou křídy, protože vlastně dělají takový film na rukách a vlastně nemám ráda tu suchost té křídy. A také hlína mi dělá problém, protože ta dělá ten samý film po vyschnutí na rukou, takže s tím mám velký problém. Malujete už od dětství, věnujete se tomu opravdu pilně. Nabízí se tedy otázka, jestli máte dál i nějaké ambice právě v tom výtvarném umění, anebo to zůstane jenom vaším koníčkem? Já bych se do budoucna chtěla věnovat medicíně, takže vlastně výtvarné umění zůstane jenom mým koníčkem, kterému se budu věnovat a věnuji se mu ve volném čase pokaždý, když mám nějakou volnou chvíli, tak buď kreslím, maluji nebo tak. Takže určitě jenom jako koníček. Výstava byla zahájena 2. dubna vernisáží, na které vystoupilo hudební těleso Sax Junior Quartet a potrvá až do 18. dubna. Thank you.